vytrval, zrodil novou epopej a píseň katedrál. Na vlnách fantazie hlasy znějí v mol a slova chorálů tě nesou na vrchol. Povadlé růže a kříže podél cest a bledý oblak kouře z vypálených měst. Exulce Domine pravil Torquemada a jeho kočár smrti zase jede tmou. Poslední polibek anděl smrti dal a zástup hlupáků oddaně děkoval. Ti, kteří přežili, šli hledat novou zem, bájnou zemi spasených, temný Fatherland. Na hvězdném zodiaku zjevil hadonož světy, které spatřil Hieronymus Bosch. Hrdlo se svírá, je tak těžké věřit tomu, že světu vládnou stvůry nekronovité. Na pozemcích pana Václava z nedalekého hradu stojí statek, jež spravuje statkář Hlavso s rodinou a čelení. Ti se sem vracejí každý den z polí a žijí své běžné životy. Tou dobou lení pán schání mladé muže. Statek byl obsazen a vůdce žoldáků, rytíř Hans řečený Mezek, se začal dělit s muži o kořist. Avšak jeden váček z penězi je pro všechny málo, tak dal vyrabovat obydlí a zabrat pro své vojáky, co se dá. Špech hlásí, že se blíží hlídka lenního pána, která kontroluje okolí. Pro žoldáky to znamená smrtelné nebezpečí, ale Hans Mezek je zkušený rytíř a ví, jak oklamat protivníka. Přikázal svým mordýřům schovat se a sám si šel zahrát na statkáře Hlavsu. Když hlídka dorazí, požaduje velitel jídlo a něco k pití. Statkář se k ním chová velmi příjemně a tak nespozorují nic špatného. Pojď ke mně! Velitel nás volá! Jak to tady? Hlídka bojovala statečně, ale zkušenost Hanse Meska, síla a lstivost jeho žoldáků měla převahu. Všichni zbrojnoši padli. Až najednou mladý čerstvý voják jen smrt předstíral. Když uviděl příležitost, na nic nečekal a utíkal k hradu, ohlásit zatímco Lapkové oslavují, jeho předvoj se zbaví hlídek.
těch klesů. Tam ale narazil na družinu velitele hradní stráže a propukl boj. Lid ze statku zatím využil příležitost a nepozorovaně utekl do bezpečí. Ustoupili na statek a připravili se k boji. Začalo vyjednávání. To ale neplatilo na rytíře Hance Meska. Když je oni nepustí z obklíčení, tak se na statku opevní. Jsou to přece válečníci a vědí. Žoldnéři uplatnili zkušenost a podařilo se jim od díly lenního pána odrazit. Pan Václav se proto rozhodl tentokrát nic nepodpořit. Žoldnéřům nezbývá, než hořící ukryt opustit a bojovat.
Ačkoliv žoldnéři bojovali statečně, nemohli stát dlouho proti přesilé hradivosti. Ti, co se chtěli probít, zemřeli. Ti, co dohodnou, byli zajati. By bylo naloženo tak, jak zasluhovali. Popráví zůstane nepotrestán. Za své činy byl popraven. Ne jako šlechtic, ale jako obyčejný zbojník a vrah. Jeho díkovu počtu. Můj mečer to naprosto stačil. Jen potřeniče. Jiného si stejně nezasloužil. Dáme tam pěší seštěle. Připravte se. Postavte se do řady. Skupina historického šervu Geronti. Skupina historického šervu Carpineus. Skupina Dargard. Acheron. Selago. Alestra. Panze Zrzavé. Česká Korouhev. Avalon. Svobodný pás Ondřej Sturno.